jako kompletní tým, ale já dnes budu mluvit o Ordai. Já začnu tak trošku netradičně. My se, jako představte si, že teďka jsme se přesunuli o dva roky, o rok do budoucnosti, do naší ideální budoucnosti a tam v podstatě nějakým způsobem skončily funkci určité typy. Takže tohle jsou jenom tři vybrané, aby si za ty stovky webů, které mezi nimi jsou, tak za ně si dáme teďka minutu ticha. Takže prosím vás, můžete prosit za tu minutu ticha. Teď se vraťme, prosím, do přítomnosti, kde samozřejmě tohle ještě nenastalo a já se sám sebe tedy ptám, jestli jsme škodoliví. My škodoliví nejsme. Nám vlastně jde o to, aby ty knihovny, ty weby těch knihoven v podstatě šly dopředu, čili s dobou byly v podstatě hezké, nové. Je sice jako krásné kritizovat, to jde snad každému, ale otázka je, jestli my jako skupina jsme schopni přijít s nějakým řešením. Takže máme řešení, my to řešení máme. Já vás tady nechci zavolovat nějakými specifikacemi, máme možnost knihovnám nabídnout moderní web do doby 2.0, respektive do doby webu 2.0, a jediná motivace, kterou ta knihovna, jako motivace, jediná věc, kterou ta knihovna jakoby musí udělat, je jako chtít ten jakoby prezentovat se na webu v době 2.0 nějakým normálním způsobem, který uživatel třeba očekává. Ty technické specifikace, já nechci říkat, jak prostě reklamně na Sony, kde máte prostě každý rok nějakou z gigahertzů a megapixelů, to se všechno dá najít tady. A to tím, že vám dám prostor na otázky, ale zrovna vám to vezmu, protože sám sobě položím ještě jednu otázku, a to konkrétně otázku toho, jestli vy nám nějakým způsobem v tom projektu můžete pomoct. Ta pomoc, kterou my velice oceníme, není v tom jakoby technickém zázemí, ta pomoc je v tom, že častokrát ty knihovny neví, že ta jejich jako webová prezentace není s dobou. A to je jakoby největší problém, který byste mohli vyřešit tím, že prostě půjdete do své knihovny, kterou znáte, která má webovou prezentaci, která se vám nelíbí, protože je zastaralá, a řeknete, dobrý den, máte zastaralé stránky a měli byste s tím něco dělat, ideálně ještě na nás odkázat. Takže asi tak.